lidi přijdou v tu páté, teda, protože se začne v tu páté, ale na to úplně nemáme čas, takže já si dovolím začít rovnou. A dovolím si začít jaksi představení, protože tady jsou lidi, kteří třeba nás neznají. My jsme společnost pro trvalý udržitelný život. Trvalé nějakým způsobem udržitelně už fungujeme asi 26 let. Zakládal nás první a poslední federální ministr životního prostředí Josef Vavroušek. A jedna z našich hlavních aktivit při tom, co zvládáme, je, že od té doby nepřetržitě, kromě jednou, kdy jsme to museli vynechat kvůli původním, pořádáme každé první úterý v měsíci, kromě prázdnin, besedy právě k aktuálním tématům životního prostředí, udržitelného rozvoje a témat příbuzných. A na začátku vám tady dávám informace, naše stránky jsou jednoduše stus.cz, na nich si najdete. Případně pokud se vám jaksi naše aktivity zajímají, můžete si tam jednoduše odkliknout odebírání našich aktualit, které vychází cca jednou za 14 dní, podle toho, jak se zrovna schopím. Mé jméno teda je Jiří Dlouhý a tomuhle tomu spolku už teda bohužel nějakou dobu musím předsedat. Ale prostě je to tak. První vás ještě tady pozvu na další akce, které jsou možná pro vás zajímavé z tohoto oboru. První je, a to pořádá teda vlastně Ministerstvo životního prostředí, Rada vlády pro udržitelný rozvoj, je Fórum udržitelného rozvoje, které proběhne 22. listopadu v Pařížské ulici, Pařížská ulice číslo 4, upozorním rovnou, najděte si to Fórum udržitelného rozvoje, když si dáte, tak vám to vyskočí na internetu a musíte se tam přihlásit. Hlavní projev tam bude mít Jeffrey Sachs, takže si myslím, že to bude opravdu docela zajímavé. Další si vás dovolím pozvat na za měsíc později, kdy tady budeme mít besedu k novele stavebního zákona. A beseda k novele stavebního zákona by mohla být velice zajímavá, protože kromě toho je tady budeme mít v panelu zástupce Zeleného kruhu, zástupce jedné z postižených obcí, která se jmenuje teda Praha 12 nebo Modřany. Měli bychom tady mít někoho z právnické fakulty, měli bychom tady mít ředitele památkové inspekce Ministerstva kultury České republiky, kterým se vůbec novela nelíbí, ale měli bychom tady mít také hlavního autora nebo hlavního spoluautora té novely, Františka Korbela. Takže myslím si, že to opravdu jako bude zajímavé. Všichni tyto už svůj účast přislíbili. A potom hned na začátku, hned na první úterý 7. bude zase povídání ke klimatické změně, co je tady nového v posledních roce a půl, kdy jsme měli nějakou besedu na toto téma. Takovým lákadlem může být pan doktor Tomáš, jaksi náš přední klimatolog, ale budeme tady mít také doktora Krajhanzla, environmentálního psychologa, který vám řekne, jakým způsobem to působí na lidi a vůbec, co se stalo s tím environmentálním hnutím. Budeme tady mít zástupce Fridays for Future a budeme tady mít také pana Soukupa, ne teda toho, co má televizi Barandov, ale z Fakulty sociálních věd, těch, co je to nějaký bezpečnostní studia nebo něco takového, který by nám měl povědět něco o tom, jak vlastně dneska, co se děje v armádách a tak, jak vnímají asi klimatickou krizi ty bezpečnostní složky. Takže to je asi pro začátek všechno, co jsem chtěl říct jaksi do budoucna. A teď tady